Já vás vítám na vzdělávacím okýnku čtvrtečním a Jirka mě požádal o to, abych řekl něco málo o webových API. A rozhodli jsme se to udělat na dvě části. Ta dnešní bude zaměřená hodně teoreticky, budou to úplný základy, úplný úvod do toho, co je to RESTful Web API. Budu vám chtít hlavně ukázat, jak se to liší oproti třeba SOAPu a jaký tam jsou odlišnosti oproti standardnímu webovému vývoji, k čemu je to vlastně dobrý. A ukážeme si nějaký ty nejzákladnější principy a takovou terminologii z toho restového světa a řekneme si vlastně, jak to uchopit. Snažte se hodně ptát, protože nemám tady připravený žádný ukázky až na jednu výjimku. Bude to hodně takový teoretický. Dost z vás možná ty základy zná, ale jsou prakticky to nejdůležitější, co v tom restovém světě je potřeba. Nám to bude fungovat. Takže mluvit budu o aplikačních rozhraních, o restu HTTP protokolu opravdu jenom pro ten náš účel, tak jak budeme potřebovat, o tom, jak probíhá komunikace v tom restovém světě. Řekneme si něco o stavových kódech, resourcech. Ukážu vám klienta Postman, který je prakticky podle mého názoru asi nejlepší protestování nebo nějaké zkoušení restových API. A ještě se podíváme na téma content negotiation a hypermedia. To, co jsem už do té agendy nedostal, je třeba cacheování, který si myslím, že by bylo úplně na samostatný vzdělávací okýnko, protože tam těch typů toho cacheování jako takový je celá řada. A dalo by se o tom mluvit dlouho. A stejně tak jsem se rozhodl nemluvit ještě o zabezpečení, to bude pravděpodobně asi tématem toho příštího okýnka, protože zase když se bavíme o zabezpečení, tak bych se asi bavil o aut a to je zase obrovský téma, zase možná i navíc než jedno okýnko, takže takhle to nějak je vymezený. A začnu asi nejzákladnější otázkou, aby jsme se k tomu restu vůbec dostali, co jsou vlastně ty aplikační rozhraní, co je to API. Zkuste někdo nějak něco nastřelit. Co si pod tím API představujete? Co znamená ta zkrátka třeba? Application Programming Interface, přesně tak. A máme vlastně nejdůležitější to poslední slovo, ten interface, to rozhraní. A o co vlastně jde? Když se řekne to rozhraní jako takový, tak my se bavíme o tom, že to rozhraní vymezuje něco, co může někdo jiný k něčemu použít. Je to takový hodně, hodně obecný. A můžeme se bavit o kontraktu, který je vystavený a který může někdo použít. To API je strašně obecný pojem. Typický API, který třeba používáme, většina z nás je třeba Win32 API. Nepoužíváme ho přímo, máme nad ním postavený třeba SDKčko nebo nějakou knihovnu a takových API vzniká celá řada, jsou jich zkrátka mraky. Veškerá ta komunikace těch aplikačních rozhraní probíhá nějakou formou dotaz-odpověď. Znamená, že to aplikační rozhraní mi poskytuje možnost, že já tomu systému řeknu něco, co má udělat. Ať už je to něco ve formě nějakého čtení, že mi to API, ten interface, něco poskytne, nějakou informaci, anebo je to, že něco udělá. To znamená, když se bavíme třeba o nějaké komponentě, třeba tiskárna, tak mi to může umožnit ve finále třeba provést nějaký tisk. Když půjdeme trochu dál, tak jednou z takovou specifickou variantou API jsou webová aplikační rozhraní, která jsou samozřejmě v prostředí webu. Ty webové API mají nějaký specifikace, nebo specifika, ne specifikace, ale specifika. Je to komunikace nějakých webových aplikačních systémů, nebo to mohou být komponenty, mohou to být případně nějaké služby. Ve světě dotnetu asi nejčastěji, když budete chtít nějaké webové API napsat, tak použijete technologii Web API, která je teď nějaké verzi 2.2, možná už 2.3, nebo ASP.NET Core, a nebo můžete použít třeba něco úplně jiného. Vlastně do současné doby nebyla taková potřeba těch API používat. V tom webovém světě jsme standardně dělali to, že jsme si zpracovali požadavky, které šly z nějaké typické webové stránky. Ten požadavek jsme zpracovali na serveru a vrátili jsme HTML. A nějaký prohlížeč toho HTML zkrátka dokázal hezky vykreslit. Případně jsme si to okořenili nějakými styly, takže jsme měli krásně nastylovanou webovou stránku.
A pak přišly frontendové technologie, třeba JavaScript, který nám měl umožnit dělat ty webové aplikace trochu interaktivnější. Znamená, že si představíme úplně obyčejnou stránku, kde máme grid, v tom gridu je 10 řádků a v každém řádku mám nějaký údaj třeba o uživatelích, tak my jsme udělali to, že jsme ten grid vyhodili z té HTML stránky. Ten server už nerendruje ten samotný grid, ale dá tam třeba placeholder, nebo těch přístupů je celá řada. A pomocí nějakého JavaScriptu pošlu na server další dodatečný dotaz. A pomocí toho dotazu se mi vrátí data, zase v nějakém formátu, je jedno jakém. Já ty data zpracuju a vykreslím je do té HTML stránky. No a takových webových aplikací vznikalo samozřejmě víc a víc s postupem času a z pohledu těch aplikačních kódů to pak dopadalo tak, že jste měli webovou aplikaci nebo ten aplikační kód pro tu webovou aplikaci. Tam byly endpointy, které měly za úkol vlastně obhospodařovat ty požadavky. Výsledkem byly nějaké HTML, které se vrátily, vykreslily prohlížeč a mezi nimi se začaly hromadit různé endpointy, které měly za úkol vracet jenom surová data. A ta data si pak zpracovávaly třeba nějaký frameworky někde na straně klienta. A to vedlo docela k takovému chaosu a samozřejmě s tou snahou bylo vymyslet něco unikátnějšího nebo uniformnějšího, něco, co se bude dát používat jako standard, ale nebude to přímo standard. A to něco je REST. REST je architektonický styl, není to tedy ani standard, není to ani protokol. Ten REST sám o sobě je zvláštní v tom, že on definuje sadu pravidel, těch pravidel je asi 6, je mezi nimi například to, že by se mělo jednat o nějakou komunikaci mezi klientem a serverem, tak komunikace by měla být bezstavová, to znamená, že já když mám webový aplikační rozhraní a pošlu mu nějaký požadavek, a on se provede, vykoná, nějak dopadne a je úplně jedno, jak dopadne, protože další požadavek je na něm absolutně nezávislý. Jsou úplně izolovaný tyhle ty samotné požadavky. A ta komunikace je zpravidla založená na protokolu HTTP. Ale to není pevně dáno, on by to ten HTTP protokol být nemusel a mě osobně ani nenapadá žádný, který by byl k tomu vhodnější. Jak jsem řekl, je to architektonický styl a není to standard. A přesto když tady teďka mám stát a mluvit o tom, že se to má psát nějakým způsobem, tak asi na to nějaký standard nebo nějaký pravidla jsou. A je to právě dáno tím protokolem HTTP, protože tím, že ty restové API jsou řešený HTTP protokolem, no ten HTTP protokol mi umožňuje tu komunikaci, tak i ten HTTP protokol už nějaké standardy má, už je definovaný v nějakých RFCčkách a tam už ty pravidla zkrátka dodržovat musím. To znamená, že to, co já tady dnes budu ukazovat, jsou, řekněme, pravidla toho, jak udělat restové API, ale ve skutečnosti to jsou nějaký snahy dodržet ten standard HTTP. V tom restovém světě je hodně důležitý, že se pracuje s pojmem resources. A ještě o tom budu později mluvit. Resources jsou, si můžete představit, třeba v databázovém světě by to mohla být databázová tabulka. A v tom reálném světě je to nějaká kolekce objektů. Takže typicky to mohou být lidé, nebo to mohou být auta, faktury. Může to být cokoliv. A na takovýhle resources se pak provádí různý operace. To znamená, že já s tou kolekcí těch lidí můžu toho člověka odstranit, můžu přidat, můžu je nějakým způsobem měnit. Poslední, co je taky důležitý, je, že ten REST vlastně neříká, jakým má být způsobem realizován. Jestli to má být pomocí programovacího jazyka C-Sharp nebo pomocí PHP. A když se rozhodnu pro ten C-Sharp a pro .NET Framework, tak není zase dáno, jaký konkrétní technologie mám použít. To je čistě na mým uvážení. A pak ještě poslední mám takovou úsměvnou věc, a to sice REST versus RESTful. Jestli někoho napadá, jaký je v tom rozdíl. Nikoho nic nenapadá. A je tam nějaký rozdíl? Lingvistický rozdíl, no přesně tak. Je to úplně jednoduchý, ale jako pár lidí už se mě na to zeptalo, jaký je v tom vlastně rozdíl, jako co musím udělat pro to, aby to rozdání bylo RESTful, ale to RESTful, ono je to z jedním L. A je to stejný jako třeba beauty nebo beautiful nebo hope nebo hopeful, prostě je to jenom přídavný jméno. Ano, přesně tak. Je to prostě přídavný jméno. Takže je to úplně to samý, nehledejte zatím RESTful něco víc než zatím REST, to úplně to samý.
Ale fakt se řeší otázka, jestli RESTful je něco víc než RESTful, to jsem to zmínil, protože může to někomu jako evokovat, že to je něco jiného. Tak, HTTP protokol používáme všichni, používáme ho při vývoji našich webových stránek. Úplně původně se používal hlavně pro výměnu samotných HTML dokumentů. Tenkrát to ještě stačilo, že si nějaký třeba univerzity nebo nějaký výzkumný centra vyměňovaly HTML dokumenty. Později se s rozšířením extensions začal používat HTTP protokoly pro výměnu dalších typů dat. Dnes už se bavíme v podstatě prostě o bezstavovém protokolu pro komunikaci request response a je úplně jedno, k čemu ho, nebo v úvozovkách je skoro jedno, k čemu ho použijeme. Kdybyste pátrali po nějakých standardech, doporučeních, tak ty request for comments, ty čísla 2.6.1.6, to je snad úplně ten původní standard, plus pak jsou různá rozšíření, které ještě definují další a další vlastnosti a vlastně doporučení, jak by se ten HTTP protokol měl používat. Typicky třeba donedávna se moc nepoužívala metoda HTTP patch v tom restovém světě, nebo se používala blbě, a přitom už asi 10 let je specifikováno, jak by ta metoda HTTP patch měla být vlastně řešena, jak se s ní má pracovat. Takže na všechno se dají najít ta RFCčka a kdybyste si sedli k počítači a začali jste teďka pátrat po tom, jak udělat restový API, tak celý ty doporučení, které vznikly, nevznikly zkrátka náhodou, ale jsou vlastně důsledkem tady těch doporučení. URL, Uniform Resource Locator, tam zase vidíte slovo resource, to je hodně důležitý, je to to, o čem jsem tady mluvil, je to ta kolekce nějakých objektů, ať to jsou lidé nebo ty faktury, a nad nimi tady provádíme HTTP metody. K tomu se ještě dostaneme. Co se týče té komunikace, abychom se to ještě nějakým způsobem dospecifikovali, tak u těch webových stránek, když budu úplně začínat s vývojem webových aplikací, tak to, co já udělám, je, že si postavím zkrátka nějakou webovou stránku, budu používat tomu nějakou technologii, budu mi tam lítat požadavky a nebudu moc řešit, co tam probíhá. To, co já budu většinou používat, je nějaká URL, kterou budu chtít kontaktovat, na kterou něco pošlu. A v tom restovém světě se používají ještě nějaký další, řekněme, ingredience a používají se hodně často. Častěji než třeba u webových aplikací. Tou jednou je třeba HTTP metoda, protože, a to ještě ukážu pak později, v tom světě webových aplikací si vystačíme s metodou GET a s metodou POST. V tom restovém světě je jich podstatně víc a měli bychom je používat. Mohou to být request hlavičky, protože v restovém světě není všechno úplně tak jednoznačné. Ono, když jsme mluvili o té bezstavovosti HTTP protokolu, tak to, co my vlastně ve webových aplikacích děláme, je, že my tu bezstavovost v první řadě chceme nějakým způsobem obejít. My si ten stav uchovat zkrátka chceme. Takže když máme webovou aplikaci, kde si uživatel nastaví, že chce vidět třeba na internetovém obchodě ceny v eurech, tak chceme, aby tam ta volba zůstala, že jo? Aby to tam viděl pořád stejně. Takže to je docela zásadní zase odlišnost třeba od toho restového světa. A pak máme k dispozici ještě samotné request bary, které taky často u těch webových aplikací nepoužíváme. My si vystačíme s nějakými form data nebo formulářovými daty, které nám odejdou z formuláře, když vyplníme třeba v HTML nějaký formulář a odešleme ho. Takže to je další odlišnost a ta asi poslední ještě odlišnost je, že ty hlavičky se umožní specifikovat, co v tom těle je. Protože ta komunikace v restovém světě není jenom o tom, že tam probíhá, že tam může přebíhat vlastně nějaký tělo zprávy v JSONu, ale může to být třeba XML nebo jakýkoliv jiný formát, což je další velká odlišnost. Další věc té komunikace je, že pokud odešlu nějaký požadavek, tak se mi má vrátit nějaká odpověď. Můžu k tomu přistoupit k nějakému Fire and Forgot, jako Fire and Forgot přístupem, kdy odešlu požadavek proti tomu restovému rozhraní a nebude mě zajímat, jakým způsobem odpoví. Ale většinou tu odpověď chci a v tom restovém světě je důležitý, jaká ta odpověď je, protože já jakožto většinou třeba klientská technologie, třeba když mám nějaký vlastně ten JavaScriptový framework, tak já potřebuji vědět, jak byl vyřízený ten můj požadavek, jestli dopadl úspěšně, jestli nedopadl úspěšně. A případně potřebuji vědět, jakým způsobem byl ten požadavek vyřešen. Já totiž můžu říct, že chci, aby například byl vytvořen uživatel,
ten uživatel měl nějaké nastavení a já třeba řeknu, že chci, aby to nastavení bylo platné třeba pro anglický jazyk. Protože mám tu stránku multijazyčnou, tak já součástí toho mýho požadavku řeknu, že chci, aby se uložil ten uživatel s nějakým nastavením a to nastavení, ty vlastnosti, ty informace o tom uživateli jsou třeba v angličtině. A teď ten server mi musí odpovědět a to už není jenom věc toho, jestli to dopadlo dobře. No, teď mě zajímá, jestli ten celý požadavek byl vyřešený, jestli byl vyřešený v pořádku. Teď se mi vrátí odpověď v nějakém formátu a já potřebuji vědět, v jakém formátu ta odpověď je. Jestli jsem tomu JSONu, jestli jsem tomu serveru předal data ve formátu JSON, ještě neznamená, že ten server mi třeba neodpoví v XML-ku. A stejně tak se mi můžou vrátit nějaký nakešovaný data a plno dalších věcí. Takže tady je opravdu důležité, že ta response musí být bohatá i na ty HTTP hlavičky a ty hlavičky měly popsat, co se opravdu stalo. A už jsem to trošku nakousnul, když se vlastně v začátku odprostím o to Uniform Resources a podíváme se třeba na SOAP, nebo nemusí to být SOAP, ale i třeba jakýkoliv jiný, řekněme, nestandardní přístup, tak většinou to vzniká tak, že si píšu nějakou webovou aplikaci a teď v určitý moment tam potřebuji vytvářet nějaký servisní endpointy. Takže mám udělaný například grid a v tom gridu mám data read only. Mám je tam třeba půl roku, mám 4 gridy, mám read only data a teď najednou mi přijde požadavek, že tam budu potřebovat odstraňovat, že tam budu mít tlačítko s košem v každém řádku a to umožní odstranit jeden záznam. A aby to bylo rychlý, tak to nebudu chtít dělat tak, že mi odejde celý požadavek, vrátí se mi kompletní HTML a přerendruje se mi stránka, ale udělám to pomocí Ajaxu. No a protože spěchám, tak to, co já udělám, je, že si vyrobím nějakou metodu, která se bude jmenovat třeba delete user by ID. Jo, takže tohle je vlastně přístup, který vlastně vede pak k tomu, že vzniká celá řada metod, které se těžko dokumentují, oni se dají dokumentovat jen něčím, že to ten někdo, kdo to vytvořil, aktivně popíše, nebo si, jako dá se to pak řešit nějakým třeba flagováním a dovygenerováním dokumentace. Ale zpravidla je to přístup, který je dost neunifikovaný. Takže mi vznikají různé metody, každá řeší něco jiného. Mám pak najednou třeba 100 metod v tom mým projektu a teď nevím, která ta metoda je ta servisní, která něco obsluhuje, která má co na starost. A v tom restovém světě se tady používají takzvaný resources, kde každý resource vlastně identifikuje, s jakou skupinou objektu já chci pracovat. Když se podíváme na tu URL, jak vypadá, tak za názvem protokolu a hostu najdeme název resourceu. Jako typicky u těch API se začíná nějakým lomeno API, ale nemusí to být úplně pravidlo. A pak tam vidíte lomeno users. To users je vlastně ten základní zdroj, se kterým se pracuje. Pracuji s uživateli. Znamená, tady jasně identifikuju, s jakým s tím zdrojem chci pracovat, ale ještě tady ta URL vlastně neříká, co s tím zdrojem chci dělat. V tomto případě nejde úplně jednoznačně říct, jenom se znalostí té URL, jestli je to přidání nového uživatele, a nebo jestli chci vrátit kolekci uživatelů. To se tady tuhle chvíli ještě nedá říct. A zase se k tomu ještě dostaneme. V momentě, když tam za to user/1, tak já už vlastně říkám, že chci pracovat s kolekcí uživatelů a konkrétně s nějakým uživatelem, který má identifikátor 1. Zase nemusí to být nutně integer, může tam být třeba GUID nebo jiný identifikátor, mohl by to být teoretický e-mail. Ale zase z pravidla se používají ty integery a guidy pro tu identifikaci. A když vidíte ten další příklad, tak tam je user/1/addresses a tam já zase postupuju v tom stromu, v tom grafu zase o úroveň níž a já říkám, že mě zajímají uživatelé, konkrétně mě zajímá ten uživatel s ID 1 a úplně konkrétně mě zajímají všechny jeho adresy, kolekce nějakých adres toho uživatele s ID 1. Kdybych tady měl API/addresses, tak bych vlastně říkal, že chci úplně všechny adresy všech uživatelů. No a pak jsou specifické ještě operace, protože většinou si člověk úplně nevystačí jenom s tím, že přistupuje na resursy a dělá CRUD operace. Takže například user/count je pak nějaká operace, která probíhá nad tím resursem. Takže tam nemám konkrétně IDčko, ale count. Který říká, že chci vrátit například počet těch uživatelů.
Tak, teď se zase vrátíme do toho světa běžných webových aplikací, ve kterým většinou teda ta komunikace probíhá tak, že já odešlu get požadavek třeba na stránku site.cz/form a mě odejde tedy požadavek na server a ten mi vrátí response, ta bude ve formátu HTML, což se prohlížeč dozví z hlaviček a ten prohlížeč pochopí, že má vykreslit nějakou HTML stránku. Vykreslí se formulář, já ten formulář vyplním a dám ho odeslat, tudíž odešlu požadavek typu post, teda že bych přímo v tom nastavení formuláře řekl, že to má být getem, ale vycházíme z toho, že teda odešlu post požadavek zase na server a ten server vrátí response. A ta response je zase HTML a zase se mi zobrazí ten daný formulář. Kdybychom přišli na takovouhle stránku, nějaký tam zrovna třeba form input example PHP, je tam vyplněno full name a age a mám tam tlačítko submit. A když ho odešlu, co se stane teďka? Co se stane, když odešlu to tlačítko? Vytvoří se uživatel, edituje se uživatel. To právě nejde říct. Protože v tom světě webových aplikacích máme zkrátka nějakou metodu post, kterou většinou používáme k tomu, abychom odeslali data na server. A je vlastně věcí toho serveru, aby se s tím nějakým způsobem popral. Tady z tohohle toho konkrétně nejde poznat, co se stane. Kdybych teďka někoho pozval k tady tomu počítači a měl tady opravdu reálně ten formulář, tak nedokáže říct, jestli ten endpoint mi vytvoří toho uživatele, nebo jestli mi toho uživatele bude nějakým způsobem třeba aktualizovat podle jména. V tom restovém světě se používá těch HTTP metod víc. Není tam jenom get a post, ale používají se tam ještě další metody. Ty metody jsou rozděleny do několika skupin. Důležitý je zase mít na paměti ty dvě skupiny, a to jsou safe metody, neboli bezpečné metody, a idempotent metody. Safe metody jsou ne z pravidla, ale vlastně vždy měly by podporovat možnost cacheování. A ty safe metody vlastně říkají, že když já je zavolám jednou, dvakrát, stokrát, tak nemělo by dojít k tomu, že mi změní ten resource. Když budu volat nějakou get metodu proti resursu s uživateli, tak ono mi to vrátí uživatele, ale nemělo by mi ho to žádným způsobem odstranit, změnit. Pak je tu druhá skupina, to jsou metody zařazené jako idempotent. A to jsou metody, které si můžu dovolit zavolat jednou. A když je zavolám jednou, tak oni něco provedou. Vidíte, že do nich spadají i ty safe metody. A jejich opakovaným odesláním se nestane nic neočekávaného, nepříjemného. Nespadají tam metody post a patch. Protože kdybych poslal víckrát metodou post, třeba uživatele, tak on se mi založí víckrát. Stokrát odeslání metody způsobí to, že se mi ten uživatel stokrát vytvoří. No, nebo to API třeba po druhý řekne, že už tam ten uživatel existuje, nebo nezvaliduje ho to, ale stokrát se to pokouší toho uživatele vytvořit. A k čemu je to dobrý? Je to dobrý k tomu, že když budete dělat návrh toho aplikačního rozhraní, tak byste si měli opravdu hlídat, že pokud děláte metodu typu get, takže vám opravdu nezmění resursy, protože kdokoliv používá to restový API, tak v to věří. Jo, nebude nikdo nadšený, když pošle metodu typu get a ono to něco někde změní. S tím prostě nikdo počítat nebude. Ten konzument toho API s tím nebude počítat. A to samé platí u těch idempotent metod, kde pokud někdo bude odesílat put metodu, tak on se nemusí bát odeslat jí dvakrát. On prostě předpokládá, že tam udělá aktualizaci toho resursu a jestli to tam odešle dvakrát nebo třikrát, tak on bude věřit v to, že to nespůsobí žádný potíže. Když se podíváme na ty metody samotné, tak možná už většinu z nich je znáte. Put aktualizuje kompletně celý ten daný resource, takže pokud odešlu metodou put nějaké tělo zprávy, kde bude uživatel, tak já aktualizuju toho daného uživatele. Delete by ho mělo odstranit. Post vytváří nového. A pak je metoda get a head. Není mezi nimi prakticky žádný rozdíl. V novém ASP.NET Core už se to dá implementovat v podstatě jedním kusem kódu. A ten ASP.NET Core chápe, že když přijde požadavek typu head, tak udělá to samý, co v případě get požadavku, ale nevrátí tělo. Používají to různý roboti, třeba Heureka to používá, co já si pamatuju. Jednak zjišťují, jestli ten daný zdroj furt existuje, jestli je funkční,
zjišťují, jaký jakoby stavový kód by vrátil, protože ten stavový kód je společný pro get i pro head, jenom to nevrací to tělo a ušetří to ten síťový provoz. A ještě je tam nějaký použití, a teď si nemůžu vybavit ten poslední případ toho head požadavku. Ještě kvůli cashování se to eventuálně může použít, že si ty klienti ověřují, jestli tam se změnily data, protože on ty data nemusí hnedka chtít, ten klient, on si jenom pošle ten head požadavek v hlavičce obsahuje informaci, že je to furt ještě nakešovaný, že tam není žádná změna, tak to nemusí nějak řešit. Tady jsme si povídali o tom, že máme nějaký request, na ten request odejde response, tak s tím responsem se pojí stavový kód. Ten stavový kód by měl globálně popsat, co se vlastně stalo, jaký byl výsledek té operace. Je to rozdělený do několika skupin, který asi nemá smysl do hloubky popisovat. Já spíš jenom navážu na to, co už tady je v tom slajdu ukázáno. A to je třeba ta 202 accepted. Ono totiž někdy ty API nejsou schopní vyřešit ty požadavky hned. Když například požádáte to API, aby odstranilo 2000 uživatelů nebo 2000 nějakých objektů, tak ono může udělat to, že si to zařadí někam do fronty. A v tu chvíli vám nebude třeba říkat OK, udělal jsem, ale řekne vám 202, já jsem to přijal, ten požadavek. Ale pak nemáte třeba jistotu, jak to dopadne. 204 je taky úspěšný kód a vrací se třeba u delete metody, když odstraníte resource. Tam se nevrátí OK, že to proběhlo, ale vrátí se 204, že už tam není žádný obsah. Nebo 201 pak říká, že ten daný resource byl vytvořen. Když pošlu post metodou požadavek na vytvoření uživatele, měla by se mi vrátit ideálně 201. No a pak je tady celá řada různých stavových kódů, klientských, serverových. Tady je asi podstatný jenom to, že ty klientský stavový kódy vracím v momentě, když něco udělal špatně ten konzument toho API, ten klient, který se dotazuje a něco ode mě chce. 429 třeba nemusíte úplně znát, to se používá hodně, když se logují požadavky proti tomu API, probíhá audit a zjistí se, že ten klient překročil množství požadavků za minutu, za hodinu nebo obecně nějaký povolený limit, tak se mu odešle 429. Zajímavá možná 401, 403, kde unauthorized říká, že ten přístup k tomu danému zdroji je neautorizovaný, zatímto 403 přímo zakazuje ten daný přístup. A my zase pak rozdíl jenom v tom, jestli já už jsem tam poslal nějakou autorizační hlavičku, ale nemám jenom přístup k tomu danému resursu, protože já můžu mít třeba práva odstraňovat, nemusím mít práva číst, nebo naopak. Asi spíš budu mít práva číst a nebudu mít třeba práva odstraňovat. Takže to jsou stavový kódy. Ten stavový kód by měl popsat celou tu operaci jako takovou, celý ten výsledek. Pokud je to něco komplikovaného, tak je pak dobrý vrátit nějaký komplexnější objekt z toho API, který obsahuje i nějaký přesnější dovysvětlení, co se tam vlastně stalo. Já teď ukážu krátký demo, to, co jsem vám tady ukázal, aby se to nějakým způsobem spojilo dohromady. Budu to ukazovat na tom klientu Postman. Toho Postmana si můžete nainstalovat jako extensionu do Chromu a on pak umí běžet úplně samostatně, dá se to i pinnout takhle na ten taskbar. A ten Postman má pak tu výhodu, že si tam můžete ukládat různý endpointy, jejich nastavení. Jsou tady pak i nějaký konfigurace, to znamená, že já si tam můžu vytvořit nový API, můžu si tam vytvořit konfiguraci pro testovací prostředí, pro stage prostředí, pro produkční prostředí, nastavit si tam například klíče a pak tam dopravovat pomocí nějakých placeholderů třeba ty nastavení. Takže bych tady měl třeba nějaký authorization klíč, tak bych tady pak mohl mít nějaký makra, kde bych měl napsáno, jaký prostředí třeba má ty, který promění a tak podobně. To není podstatný asi. Mám tady kolekci nějakých endpointů. Ty endpointy jsou tady takhle vyskládaný, vždycky mi to říká, jak se ten endpoint jmenuje, říká mi tu metodu, na kterou je teď aktuálně nastavený. Když já to zavřu, bych to měl úplně čistý. A když otevřu ten předpřipravený endpoint, tak tady mám URL, na kterou budu odesílat požadavek. Můžu si vybrat metodu, kterou tam chci poslat. V tomhle případě dělám get metodu, to znamená metodu, která by mi měla jenom vrátit to samotná data. Mám tady případně hlavičky. Jednou z těch hlaviček je accept. To znamená, že já tomu
tomu vlastně serveru říkám, že bych si představoval, že dostanu application lomeno JSON. To znamená nějaký JSON, že mi ten server vrátí. Možná tomuhle se ještě pak vrátíme později. Když odešlu ten požadavek, tak se mi vrátí to nejdůležitější, to je to tělo zprávy, což je tady JSON, jak jsem předpokládal. Na JSONu asi není nic moc, co jako nějak tak vysvětlovat. Vrátí se mi hlavičky a v těch hlavičkách mám například ten content type. Ten content type mi říká, jaký skutečný typ mi to vrátil. Ono, jak jsem řekl, můžu tam poslat žádost o to, aby mi to dalo application lomeno JSON, ale mi to může vrátit XML. A v takovém případě bych tady tu informaci našel, že mi to vrátilo XML a já podle toho s tím nějakým způsobem naložím. Server Kestrel, to jsou nějaký zase doplňující hlavičky, které mi tam generuje ASP.NET Core. Zase různé technologie tam můžou dogenerovat různé další hlavičky, jako je třeba tady to X Powered By a tak podobně. Když si zkusíme metodu post, jo, o to podstatný jsem ještě neřekl, a to sice, že tadyhle vpravo dole je status, to znamená 200, to znamená, že to proběhlo úspěšně, a tady čas, po který byl vlastně ten požadavek řešený. Když zkusíme post metodu, tak u post metody mám zase URL, kam posílám požadavek. V hlavičkách mám teďka dvě hlavičky. Ta první je accept a ta říká, že až to ten server zpracuje, tak já očekávám, že mi vrátí výsledek ve formátu application JSON. A tady je druhá hlavička, která říká content type, a tady já serveru říkám, že já posílám data ve formátu application JSON. Kdybych to tomu serveru neposlal, tak zase čistě na něm, jak s tím naloží. Může defaultně předpokládat, že tam ten application JSON je, ale taky ho tam najít nemusí, může tam najít XML, takže může na tom pak třeba úplně vyhučet. A pak tady mám tělo zprávy, a to je ten JSON, který já tam posílám. Takže já posílám na API lomeno products požadavek post, to znamená, chci vytvořit nový produkt a tady posílám veškerý data, který k tomu ten server bude potřebovat. Tady pak jakoby nejzajímavější je, a je to takový jako těžký rozhodnutí, jak vlastně ten server naloží s těmi hlavičkami. Takže můžete k tomu přistoupit tak, že to, co chce klient, je závazný a pokud klient chce vrátit data ve formátu application JSON a vy to neumíte, tak vy tomu klientovi můžete říct, že ten daný typ požadavku nepodporujete, že ho odmítáte úplně vyřešit. Druhý přístup, který můžete udělat, je pak ten, že přijmete ten požadavek, vyřešíte si ho po svém, ale pak byste měli do té HTTP hlavičky uvést v odpovědi informaci o tom, že jste si to po svém vyřešili a bude tam informace o tom, jaký ten formát jste nakonec tomu klientovi vrátili. Tak to je jenom ukázka toho postmenu, to další už by bylo furt dokola to samý, tady maximálně si můžete všimnout, že když tam pošlu ten post požadavek, tak se mi vrátí stavový kód 201, už to není 200, ale 201 created, kde bych šel na delete, poslal jsem tam delete požadavek, tak se mi vrátí 204 no content, protože ten daný produkt byl odstraněn. Kdybych to teďka přepnul na get a pokusil se vrátit ten výsledek, tak se mi vrátí 404 not found, protože zase nebyl nalezen ten daný resource. Tak, patch metodu zatím dělat nebudem, ta je dost specifická. Tak a teď teda tyhle ty věci trošku ještě rozšíříme o pár praktických takových případů. To, co jsem doteď ukazoval, byly tedy resources. Práce s resources, scrut operace, to je asi to, co budeme v aplikacích používat nejčastěji, ale někdy máte pak třeba potřebu udělat jenom nějakou operaci nad tím resourcem. Ten resource vám chce vystavit nějakou možnost, třeba tady je příklad currencies lomeno convert. Vy chcete mít resource, který třeba ty currencies vám umožní vrátit seznam měn, můžete tam přidávat měny, odebírat je, ale ten resource třeba vám taky umožní dělat konverze. Že z pravidla se to pak dělá tak, že máte název resursu a pak máte název té metody. A tady je jediná odlišnost v tom, že zatímco všechny resources by měly být podstatné jméno v množném čísle, tak ty operace by mělo být sloveso. Jiný prakticky pravidla tam nejsou. Pak samozřejmě někdo to řeší ještě tak, že má jakoby dvě části API. Ta první část API je čistě zaměřená na ty resources, a druhá část API je spíš servisního charakteru, kde je to pak zaměřeno na ty samotné operace. Třeba je tam nějaká ta kalkulačka, konverze a tak podobně.
A pak je zase samozřejmě nevýhodou, že jakmile vlastně to API rozdělíte na dvě části, tak to servisní API se vám blbě dokumentuje. Dokud dodržujete ty pravidla RESTu a vytváříte ty resursy starým tím způsobem, tak nad tím můžete použít třeba Swagger nebo nějakou jinou technologii, která dokáže z toho vygenerovat dokumentaci a je to prostě unifikovaný. Kdokoliv se pak na tu dokumentaci podívá, tak jako jednoznačně pochopí, co to API umí a co vrací pak třeba za data a tak podobně. Další věc, která se docela dost často řeší, je verzování. A tam jako platí pravidlo, že úplně nejlepší je neverzovat, pokud to není vyloženě nezbytně nutný. A když je to nezbytně nutný, tak stejně se ještě jednou zamyslet, jestli verzovat, protože těch možností, jak verzovat, je celá řada a každá má svoje nevýhody. Má samozřejmě i výhody, ale to podstatné je, že má vždycky jednu nějakou dost nepříjemnou nevýhodu. Takže to můžou být verzování pomocí nějakých segmentů, který je třeba hezký v případě, že na to myslíte úplně od začátku a v případě, že víte, že dokážete zachovat do určité hranice zpětnou kompatibilitu a pak v jeden moment už je to prostě neudržitelný a rozhodnete se, teď vydám kompletně novou verzi celého API. To je ten jako lepší scénář. Pak jsou takové varianty, jako je například pomocí parametrů, což není už tak pěkný, protože parametry se používají na celou řadu jiných věcí, a když se do toho začne míchat verze ve formě parametrů, tak to může působit jakoby trochu zmatečně, že parametr určuje implementaci. Používají se HTTP hlavičky anebo nějaké custom hlavičky. Tahle ta druhá varianta, ta API version, to bývá teďka taky hodně častý, že se to řeší tady tím způsobem. A zase přistupuje se k tomu většinou v tu chvíli, když já mám velký API, mám tam třeba 100 resursů a rozhodnu se část těch resursů vyverzovat na nějakou novou verzi, už nemám jinou možnost. Tak pak je trochu praktičtější mít tam tyhle ty request header. Pokud tam ta request header není, tak se předpokládá, že je to nejnovější nebo nejstarší verze, to je zase na rozhodnutí toho architekta, jak to API postaví. Ale taková jakoby nejméně příjemná verze je, když se udělá API lomeno třeba users, lomeno V2, lomeno něco, a pak je tam zase naopak lomeno, já nevím, invoices, lomeno V1 a tak podobně. To je hrozně zmatečný pro ty uživatele. Takže pokud už se musí verzovat, tak je ideální verzovat kompletně celý API, a pokud se musí verzovat ty jednotlivé endpointy, tak nejčastěji se používá to verzování pomocí hlaviček. No a poslední, co jsem tady už trochu nastínil, je content negotiation. To je jeden z dalších principů restových API, kdy vidíte, že tady mám endpoint, který se jmenuje API lomeno users lomeno 2, ten druhý se jmenuje úplně stejně, ale když odešlu takovýhle get požadavek, tak to API mi dokáže odpovědět dvěma úplně různými způsoby. V tom prvním případě mi vrátí XML-ko, a jako nějaký zaměstnání píše programmer, a v tom druhém případě mi vrátí JSON a píše mi tam vývojář. A celý ten content negotiation se používá k tomu, abych já vlastně řekl tomu aplikačnímu rozhraní, jak si představuju tu danou odpověď. To, co já tam můžu říct, je, jaký chci typ odpovědi, jaký chci formát té zprávy vrátit, jestli se mi pracuje líp s XML-kem nebo s JSONem. Můžu tam říct verzi jazyka, pokud je to nějaké multijazyčné API, tak můžu říct, jaký jazyk preferuju. Můžu říct i případně kódování. To jsou všechno pak HTTP hlavičky, které ten server přijme a rozhodne se, jestli jim teda vyhoví a vrátí je v tom formátu, nebo jim nevyhoví a vrátí něco výchozího. A na druhou stranu je to možný vzít vlastně z té druhé stránky, že ten server mi řekne, co ve finále teda vrátil. Jestli mi vrátil ty data v nějakém konkrétním jazyce, to znamená content language, jsem přejel. Jestli content language je třeba angličtina nebo čeština, jestli ten content type je JSON nebo XML-ko a tak podobně. Takže content negotiation je něco, co umožňuje přesně zase specifikovat, jaký data odesílám a jaký data jsem ochoten přijmout nebo bych chtěl přijmout. A je to zase třeba něco, co ve webovém vývoji úplně se běžně nepoužívá. No a poslední, když jsem říkal, že ten REST má 6 nějakých takových základních principů, tak jeden z těch, který se poslední dobou hodně tlačí, jsou hypermedia.
konkrétně HateOAS. A je to zase specifikovaný v nějakém RFCčku, který se mi povedlo teda úplně najít. A většinou tahle ta, jako řekněme tomu, funkce není nějak ani implementovaná v .NETu. Je to potřeba si to napsat vlastním způsobem. A řeší to vlastně jednu takovou nevýhodu toho samotného restu, a to je dokumentace toho samotného API. A ty hypermedia vlastně říkají, že já když komunikuju s tím aplikačním rozhraním a to aplikační rozhraní mi odpovídá, tak ty odpovědi by měly být pro mě tak dostatečně srozumitelné, abych pochopil, jaký jsou vztahy mezi těmi jednotlivými resources a abych byl schopen třeba pokračovat v tom dotazování. To znamená, když já řeknu tomu API, dej mi 10 uživatelů podle nějakých třeba i kritérií, tak on by mi měl vrátit ty uživatele, ale měl by mi vrátit i sekci links a tam by měl říct třeba, kde já najdu těch dalších 10 nebo předchozích 10 uživatelů. Nebo by mi třeba měl říct, pokud ti uživatelé mají na sobě navázáno kolekci práv, třeba kolekci práv, tak by mi měl zase říct, kde já si můžu zažádat o tu kolekci práv. A já jako konzument toho API jsem pak schopen, pokud to správně implementuju, zavolat si ty uživatele a vygenerovat si odkaz na základě toho rel, protože ten rel mi říká, o jakou se jedná relation, o jakou se jedná vazbu, a když mi, řekněme, zítra někdo tohle API změní a přejmenuje to employees třeba na managers a já budu pracovat s tady těmi links, tak já nemusím dělat žádnou změnu v tom mým třeba SDKčku nebo v tom mým třeba frontendový technologii, protože ona prostě ví, kam se má podívat, kde najde třeba tu navázanou entitu. Já jsem to neřekl úplně správně, on by spíš nezměnil to employees, ale změnil tu URL. To employees by zůstalo stejný, ale třeba tady místo 10/employees bylo 10/managers. Ale mě by to nějak neovlivnilo tu implementaci, protože já se podívám na ty links, vím, jaká je to URL, požádám o data, zase se mi vrátí data. Tak to jsou hypermedia. A tím jsem vyčerpal všechno, co jsem si na dnešek připravil. Příště bych vám to chtěl ukázat trošku praktičtěji, jak se to implementuje v ASP.NET Core a co umí samotný ASP.NET Core pro implementaci těch aplikačních rozhraní. A teď bych vám ještě dal třeba prostor pro nějaké dotazy. To bylo hodně.